ideálně s nadhledem. I když pro většinu lidí je to velmi obtížné, a to je jedno, jestli je to v biznisu nebo v osobním životě. Já jsem člověk třeba velmi impulzivní a první reakce je samozřejmě chytnou saze, ale vím, že to není správně, že to nadělá v tom daném momentu víc škody než užitku, takže pokud možno sebeovládání a vydýchat se, podívat se znovu na tu situaci a víceméně se snažit najít v tom spíš, jestli to není na zasmání, než na to se rozčilit a řešit. Nevždy to jde, samozřejmě. Jsou vážné situace v životě, kdy se nelze smát, nicméně i tady určitě platí ten nadhled, ten klid. To bych považoval za základ vyřešení jakékoliv složité situace, ať už je to momentální zazlobení dítěte, anebo je to hluboký strukturální problém ve firmě nebo v lidském vztahu. Vždycky je důležitý ten odstup a nadhled.